Ahoj, dneska jsem dostal balíkem do práce tenhle hezký nůž, který se mi dlouho líbil a koupil jsem ho od jednoho fajn chlápka a napadlo mě, že když už ho mám a budu dělat večeři, že by se mohl natočit nějaký domácí řez, protože tenhle nůž bude asi převážně používaný na takové ty kempové věci a na přípravu jídla. Takže kizlier saprím koláda a něco si s tím tady v kuchyni řízneme a uvidíme, jak bude fungovat. Samozřejmě by se dali ukrojit tenké plátky, ale já to chci opékat silnější. Ale tady vidíte, že i tenký plátek se s koládou dá. Je ostré, to je dost. Ale já potřebuju na opečení takové silnější kousky. Je to z výroby pěkně naostřené. Protože původní majitel říkal, že s tím řezal jednou dvakrát nějakou uzeninu. Takže jako jsem spokojený, no. To nejenom pěkný nůž, ale velmi praktický. Povedl se jim klukům ruským. O to nic. Jo, krásně se s tím ta panenka řeže. Dá to pěkné čisté řezy. No, teď zkusíme takový tuhej chlebík. Jejda, to je takový mokrý. Celý už od toho. Nevím, kde bych to dal. Ale jo, teda úplně parádně. Jako na to, jak jsem měl strach, ten chleba je fakt takový ten už, co se fakt špatně řeže i ostrým nožem. Tak úplně bez problému. Ta koláda si s tím radí nádherně. Jo, a to je fazeta vlastně a poměrně hodně silná čepel. Tak to je super. Žádný problém. No, z čehož vyplývá, že je to moc fajn kudla. A takový ten dnešní malý a kratičký testík vlastně můžeme ukončit. A příště si představíme v přírodě.